Čau lidi, vítá vás Kopr z Wanted Brothers u dnešního videa. Dneska tady máme hru Passivwalk. Hra byla založena na protějšku pana prezidenta, takže my se dáme do toho. Hru jsem si toužil zahrát, má lehké ovládání, jak můžete vidět, právě teď. Vy víte, co je to Google, že ano? Tak. A přitom vím, že tak trochu notabene a pouze. Omlouvám se, že tam nebude zvuk ze hry, ale to vám asi nevadí, nevím. Ale já bych nebyl pak ve videu slyšet. Jak jste si určitě teď mohli všimnout, tak jsem přišel jeden život, protože jsem to ještě nehrál. A uděláme tak 2 pokusy, dokud vlastně budeme mít životy. A když se nám to nepodaří, tak určitě se to podaří někomu jinému na YouTube, na kterého se budete moct podívat. V popisku videa budete mít samozřejmě facebookovou stránku, Origin ID, kdybyste si chtěli nějakou hru zahrát se mnou. A abych nezapomněl, tak tam bude tato výborná hra, kterou si určitě zahrajte, protože je fakt perfektní. Tak, doufám, že se nám to povede hned na první pokus, což bych byl mile překvapen, protože jak jsem slyšel už od kamarádu, tak ta hra jakoby není lehká se tam nahoru dostat, že ty schody, které jsou prej už brzo, tak jsou docela těžké. Tak. Jedem. Jak můžete vidět dole vpravo, tak tam jsou naše životy. A dole vlevo máte, kolik už jsme ušli centimetrů. Je to teda v centimetrech, nechápu, proč to není v metrech, ale to je jedno. Ještě jednou bych vám moc chtěl poděkovat za tolik lajků prvního streamu, který byl na Silvestra, protože se to jmenoval Silvestrovský livestream, Movie Pockets, a doufám, že se vám ten stream také líbil. 9.1., což je dnes, tak byl i druhý stream, kde bylo sice o dost méně lidí, což mě docela mrzí. Na prvním streamu bylo asi 10 lidí, ale na tomto streamu byly pouze 3 nebo 4. Což mě docela mrzelo, protože jsem čekal, že vás tam bude víc. Ale nevadí. Někteří mi i psali, že by chtěli třeba jeden stream takhle týdně, třeba v pátek zrovna, jako je dneska. Ale já si myslím, že je to docela přehnaný, že by to mohlo být jenom právě někdy. No, ty schody jsou fakt těžký. Tak, první životy jsme... Už na první životy jsme to nezvládli. Jdeme znova. Pardon. Tak. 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 Určitě se podívejte na naši facebookovou stránku, která bude v popisku videa, protože tam právě dnes byla vyhlášena soutěž. A zase vyhlášení bude napsáno na facebookové stránce, takže neváhejte a klikněte tam hned a dejte tam like.
posledních dnech hlavně přibylo dost odběratelů, takže za to vám moc děkuji. A doufám, že to takhle bude pokračovat i dál. Určitě jste si všimli, zvuky jsem vypnul hlavně kvůli tomu, že bych pak nebyl slyšet já, protože mám obyčejný mikrofon na notebooku, ale možná budu mít i nový notebook, takže se nechme překvapit. A ještě jak jste si mohli všimnout, tak byl kanál přejmenován na Wanted Brothers, protože nebudu točit sám. Série Need for Speed World, která už zanedlouho začne, tak budu točit s XXem právě. To tady ty schody jsou těžký. Mě schody nešly ani předtím. Tak pořád máme ale 3 životy, nevzdávejme se. Tak. My se objevíme, aspoň na těch schodech. Doufám, že do té klenotnice dostaneme. Co děláš? Běž tam. Dopředu běž. A jak bych chtěl ještě zdůraznit, tak budu točit i nějaké hry, které si se mnou můžete normálně zahrát online. Jako je třeba ta FIFA World a Need for Speed World. Běž tam. Ne. Ach jo. No nevadí. Doufám, že už se tam dostaneme konečně. Ještě máme, myslím, že 2 přesně, ano. 2 životy, tak už bychom se tam mohli dobelat. Ne, hned první chyba na tom schodu. Táhni tu nohu. Ne, už spadám. Mně se to nepodaří. Ale jestli teď ještě spadnu, jestli už se tam nedostanu, tak to určitě točilo víc youtuberů, kteří to dohráli. No, ještě jeden krok. Tam se dobělhám. Pojď. Ještě, jo. Jej. Tak to ne. To je další kolo? Nebo něco? Tak já si myslím, že by pro tenhle díl mohlo být všechno. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Takže se mějte a nezapomeňte zanechat like, odběr, like na naší facebookové stránce, kde je soutěž, na kterou se určitě přihlaste. A zatím se mějte. Čau.